Hezky. Já teď kurňa přemýšlím. My jsme totiž tady, kde se bude odehrávat finální bitva. Já tak teď to... přemýšlím, jak se tomu říká, tomu obleku, víš? Tady motorka. Vím, no. Ty ale fakt nejseš vůbec vidět. A to klečím, to neležím. Mm-hmm. No fakt nejseš vidět. Uvidíš to potom na videu. Jo, hejkal se tomu říká, hejkal. Jo, to myslíš to, co máš jakoby na sobě, jo? Jo, jo. Jo. Prakticky mám dvě zprávy. Jedna, že s tímhletím je můžu jít a ostřelovat na takovou vzdálenost, že to je prostě super. A potom ta druhá, nevím, jestli je lepší nebo horší, že já tady dlouho nevydržím, protože ty nejseš vidět, ale já jo. A prakticky. Tady to bude finální, no tady. No. Já nevím, jestli mám zůstat tady. Klidně. No, akorát přemýšlím, jak se mám jít to opravdu někde zamaskovat. Nic mě ale nenapadá. Třeba teďkom, jak jsi v tom poli, tak taky nejdeš vidět v té bundě. Ale musíš být ve stínu, no. No jo, jenom, že já když budu chtít střílet, tak prostě jak ležím, tak ne, to nejde. Musel bych být takhle aspoň. Hele, nová taktika, třeba to vyjde. Já je vidím, já bych je fakt odprásk, ale prostě... To se mi nechce. Co kdyby jsme tady takhle zůstali bejt prostě nehnutě, počkáme, kolik jich bude a pak ve finále, až se budou jakoby blížit, tak je opravdu zlikvidovat. Dobro, no, budem tady. No tak stejně, kam bychom se hnuli, jako když víme, že jsme uprostřed. Budeme ještě vlastně jakoby... Na poli. No právě. Budeme vlastně na okraji toho úplně nejmenšího jakoby kruhu. Jako teď jsem si to fakt přiblížil, vidím, že je tady, nebo přijel prostě na motorce, vidím fakt motorku. Ale kruh se zmenšil. Mhm. A my jsme mimo. No, tak to je blbý. Takže finální bude tam, jak je ta motorka. To se ještě jednou bude zmenšovat. Pozor, auto za náma vpravo. Myslíš, že o mě ví? No, o mě asi nebude vědět. No, o tobě ne a o mě taky ne, koukám. Zatím na to kašlem.
Aspoň jsem ho vystrašil. Hlavně, že jsme se o tom bavili, že tohle dělat nebudem. Ale tak byl blízko, já jsem myslel jako na dálku. On se vrací a teď půjdu a odseru to já, ne? On šel do té budky. Tak ten je můj, kámo. Tak zkus to dát, no. Dám ho. Zkus tomu autu prostřelit pneumatiky, jestli na něho vidíš. Vidím, levou zadní, hala. Oj! Aha, to bylo s kama. Mám tě jít vylečit? Jdu k tobě. Ty se ani nehni, když tak. Dík. No. Doufám, že to stihneme. Jo, jo. Jak ti říkám, prostě promiň, ale fakt jsem vidět. Já jsem v prdeli už. Já jsem v prdeli taky. Tyjo. Oni už mě taky najdou, si myslím. Ty vole, ty máš úplně plnou výbavu. Oni jsou prostě bacha, jde po tobě. Dobře. Ještě, že mě máš. Ale ještě jeden je tady. Nebo to byl, já jsem dal ten knock out, víš, nebo co to je knock? Tady seš vidět, ty potřebuješ zelen. A už seš schovaný. A jsem i v kruhu. Ty se normálně fakt dostaneš teďka hodně vysoko a je to jenom díky tomu maskování. Seš mimo kruh. Tak teď to bude, tam jeden, vidím jednoho běžet. Tady je. A k zemi. Dole. Filipe, super. Ty to teďka dáš? Už mě má někdo.
střílí z baráku. Ale. Dole. Gratulation. Pět lidí. Radku, Filip se dostal za prvý do top desítky a už je teďka na pátém místě, jako. No, ale mě to nevadí, já s toho mám radost, jako, já mu to přeju, klukovi. Bacha, bude se stavovat kruh. Hezky, ty seš kruhu, super. 4. Neboj, nahrávám to. O to mi nejde, ale doufám, že mi nikdo nenajde. Až budeš zabít toho posledního, jo, vem klidně granát, jako. Tady to docela na houby, já nic nevidím. No hele, každopádně oni musí z těch baráků jít jakoby ven. A ty teďka tady takhle jak seš, tak tady momentálně tě nemá kdo ohrozit. Nemá. Oni už budou taky někde tady. Dobrý, tak budeme mlčet a koukat. A? Říkám barák. Poslední dva. No, ne poslední. Poslední jeden. Lehni na zem. Teď to bude jenom o tom, kdo koho dřív objeví, no. Ojoj. Aha. Pokud možno, tak běž a vyhni se tomu. Tomu plácku, ty já musíš si, pod tom zeleným. Já se zkusím plazit. Jo, přesně. Lékarničky nemám žádné, poslední dva zásobníky. To dáš, já ti věřím, a hlavně tohle to je strašně, hlavně nechoď k tomu autu, strašně obrovský, jako, když to je poprvé, co se takhle vysoko dostal, ne? To jo. No, vem si to, co udělá jenom blbá výzbroj a blbý maskování. A! To je hajzl. On o tobě ví. A on už neví, kde seš, tak hází granáty. To je hodně špatný. Zóna. Tam nechoď, bude tě to zabíjet. Tam je zóna. Hele, zmizela zóna. Dobrý, v pohodě. On musí být tady někde v tom dýmu. No je, no. Hoď granát, přesně.
Fakt ho nikde nevidím. On musí být někde tady u mě. Hlavně prostě se nesmí zvednout. Jo! To nevadí, ale i tak je to prostě super, jako.